Kde ten exém byl, když jste začala? Na obličeji převážně, nebo takhle, na obličeji, na rukou, v oblasti prstů, na předloktí a na lítkách. S tím, že samozřejmě na tom obličeji to bylo takový nejvíc nepříjemný, protože to bylo vidět a byly to, řekla bych, na těch rukách to byl klasický takový exém, na tom obličeji to byly červený, takový výrazný fleky, tam to vypadalo trošku jinak. Třeba na tom obličeji jsem si to jako nikdy tolik nerozškrábla jako na těch rukou, tam to strašně svědilo, ten obličej třeba tolik nesvěděl, ale bylo to výrazný červený, jako třeba kdyby člověk byl popálený, hodně viditelný. Jak se to měla dlouho předtím? Měla jsem to, řekla bych, od konce prázdnin, to znamená někdy od září třeba, se mi to takhle hodně zhoršilo. Exém jsem měla od malička, od narození, s tím, že střídavě mizel, objevoval se, ale víceméně v období od nějaké jako puberty jsem měla relativně klid a taky na tom obličeji výrazně se to objevilo od toho září, takže do toho února to trvalo nějaký půl rok, jsem to měla takhle hodně. A zlepšovat se to začalo za jak dlouho, teda po tom prvním podání? Bylo z 1,5 litru, že jo? Bylo to z 1,5 litru, řekla bych, tam bylo takový zlepšení, bych řekla třeba během týdne, mi přišlo, že se to hodně zlepšilo, ale to bylo takový přechodný, kdy pak se to zase trošku zhoršilo a potom bych řekla, že se to postupně začalo zlepšovat, to byl únor, já si myslím, že tak během třeba 2 měsíců, teďko to nemám přesně v hlavě, ale každopádně to bylo, samozřejmě ono třeba jeden den trošku lepší, pak zase se to zhoršilo, ne, že by, bych řekla, od 14 dnů už to bylo výborný, ale že prostě každopádně na tom obličeji už to třeba nebylo tak výrazný, nebylo toho tolik, takže tam bych řekla, že se to začalo zlepšovat. Pak já jsem teda navýšila na 3 litry, kde mi přišlo, že tam se to zhoršilo. Otázkou asi je, jestli to bylo kvůli tomu nebo ne. Nicméně jsem měla pocit, že prostě nějak mi to nevyhovovalo, takže jsem se vrátila potom k tomu 1,5 litru. A u toho jsem zůstala. A hlavně teda mi přestala taky bolet ta hlava, což v tu chvíli, samozřejmě mě to obtěžovalo, ale takovej ten exém na tom obličeji v tu chvíli mi přišel jako prvotní. Nicméně teda přestala mě bolet hlava, kterou bolestí hlavy jsem trpěla tak 2krát týdně mě bolela, musela jsem si vzít Paralen, nikdy jsem nebrala žádný silný prášky, ale musela jsem si vzít Paralen a jako bylo to takový, že opravdu nepříjemný, že mi dělalo problémy normální fungování. Tak to mi teďko přestalo.